Tebe. Proč? Řekni dobrý den. Kolik myslíš? 8. Čtyři. Deset, jo. No, vidíš, že to má přeskočit. Aby to viděl. Aby to viděl. Mm-hmm. Na těch má skočit? Ty to nevíš, táto? Foťák? V té kapse asi zase, anebo v té nahoře, v té kapse. Jak je to, no. Thank you.
Jak mu řekneš Panukovi? Osobníků.